Vážená paní předsedající, vážené dámy a pánové, vážené paní senátorky, páni senátoři, zdá se, že vládní senátoři přistoupili k obstrukci u tohoto zákona a mají představu, že to udrží až do pondělka. No, neudrží to, protože samozřejmě jednací řád s takovou situací počítá. A já myslím, že by bylo čestné, když už o tom hovořil pan senátor Bratský, aby se k takovému postupu přihlásili, tak jako to udělali poslanci sociální demokracie v poslanecké sněmovně, tak si myslím, že stejně tak by to bylo čestné, tak jak říká pan senátor Bratský, i od senátorů za vládní koalici TOP 09 Starostové a ODS. Podle počtu přihlášených se dá předpokládat, že podobný styl předčítání tady různých knih a různých vzpomínek a historie bude pokračovat. Já myslím, že prostě jednací řád s tím počítá a budeme muset zvážit otázku dalšího postupu.